Město Deak bylo postaveno v polovině 18. století panovníkem státu Bharatpur Surajem Mahalem. Největší atrakcí města je Maharajův palác, který byl rodinou někdejších vládců užíván do začátku 70. let 20. století. Součástí paláce jsou rozlehlé zahrady s pozoruhodným systémem stovek fontán. Technických památek zaujme ohromný mechanický fén na vhánění chladného vzduchu do královských komnat.